Tak, my vás všechny moc zdravíme, ahoj. Ahoj. Já jsem se teďka tady v karanténě objevila shodou náhod u svých rodičů, kde jsem se teďka zastavila na víkend a napadlo mě, že bych vám mohla představit svoji maminku, tady Jarušku Doležalovou, kterou už někteří znáte, i někteří využíváte její služby a často se mě na to ptáte, jak to s náma bylo všechno a tak. Tak jsme si říkali, že bychom vám dneska na ty odpovědi, na ty otázky mohli dát odpovědi. Že bychom vám na to mohli odpovědět. A tak jsme se s mamčou shodli, že by vás možná zajímalo, jak to bylo se mnou, jaký jsem byla dítě já, jak jsem vyrůstala a jakou jsem třeba měla pubertu, která byla určitě skvělá. Nebo tak podobně, jestli už se u mě tyhle věci projevovaly od malička, nebo jak to všechno bylo, tak myslím, že to je úplně super otázka na moji mamku, která by nám k tomu teď mohla něco říct. Tak jaký jsem byla dítě? Jo, tak jaký jsi byla dítě? Tak Lucinka byla svéhlavá, hodně svéhlavá, moudrá, až někdy až přemoudrá. Jak se to projevovalo? Jak se to projevovalo? Já to spíš vysvětlím tím, že já jsem se stala matkou hodně brzo, v 18 letech, což dneska už teda se nestává. Byla to taková, jako dneska se říká třeba nehoda. Ale nehoda není náhoda. Ano, přesně, ale nehoda není náhoda, ale hlavně Lucinka je dítě lásky, to určitě, to v každém případě. A protože já jsem byla hodně mladá a byla jsem nevyzrála a sama jsem byla ještě vlastně dítě, holka, holčička, 18 letá, tak jsme potom samozřejmě s Lucinkou docela jakoby na sebe asi naráželi. Já jsem ji neustále chtěla vychovávat, ale Lucinka se nechtěla nechat vychovávat už od malinka. Měla vždycky svůj názor, uměla ho projevit a musím říct, že ač jsem si to tehdy neuvědomovala, tak dneska už to chápu, že Lucinka pro mě byla, je a vždycky bude obrovským učitelem, protože nikdy se se mnou nemazlila, jak se říká, vy, co ji znáte osobně, tak určitě víte, že říká věci tak, jak jsou, i když se mnohdy člověku nelíbí. Nelíbilo se mi mnohdy, co mi říkala už jako malinká. A když Lucinka se zmínila o její pubertě, tak její puberta byla šílená. Byla, já si na to vzpomínám. Šílená. Dávala mi neskutečnou školu, odpovídala mi tak, že mě se otevíraly oči, pusa, uši, všechno. Nechápala jsem, kde tohleto dítě to bere, tyhle ty rozumy, tyhle ty moudra. A vlastně neustále mě upozorňovala na to, že se nechovám nejlíp jako matka, že bych měla být lepší matka, chápající matka. A prostě jak se žena snaží vychovávat, myslí si, že matka je ta nejmoudřejší, tak Lucinka mě vždycky z toho omylu teda vyvedla, že nejsem úplně ta nejmoudřejší. Dneska už to přijímám, dneska už to všechno chápu, dneska už vím, co mi tím chtěla říct. A jsem šťastná, že jsem tu pubertu s Lucinkou přežila. Nicméně nebyla jsem sama, protože po mně přišly ještě další dvě učitelky. Možná ani ne tak pro naši mamku, jako pro našeho taťku, který vlastně chtěl kluka, měl tři holky z toho nakonec. No tak jaký to je být mámu tří holek dětí? Je to úžasný, je to krásný. A pokud se tomu dokáže ta žena otevřít, a já jsem to posléze dokázala, jsem na to pyšná. Přestala jsem ty svoje holky vlastně jakoby vychovávat. Začala jsem je o to víc milovat, o to víc přijímat. A začala jsem je o to víc pozorovat. Nebylo to jednoduché, byly problémy, ale všechno jsme vždycky překonali láskou, citem. A já musím říct, že jsem pyšná na to, že mám úžasný, krásný tři dcery a za co jsem nesmírně vděčná.
že mě naučili být ženou. Nevím, jestli tomu každý dobře porozumí, ale myslím, že ženy mého věku tomu určitě už rozumí, tomu, co říkám. Oni mi ukázali tou láskou, jak umím být něžná, jak umím být chápavá. Trpělivá. Ano, neskutečně trpělivá. No, neskutečně trpělivá. Jo, a já jsem vlastně těm svým dcerám vděčná za to, že jsem prostě máma, že jsem žena a že mě mají rádi takovou, jaká jsem. A díky tomu, že jsem se stala matkou tří dcer, tak jsem se stala, dovolím si to říct, moudrou ženou. A ty jsi ještě vlastně měla to, že jako my jsme si nikdy nebyli moc podobní povahově jako sestry, že jsi vlastně měla ty tři individuality obrovský, o to si myslím, že muselo být těžší děti vychovávat. A zajímalo by mě, jak je to třeba s tím mateřstvím, když mají maminky víc dětí, protože mám dceru zatím jenom jednu, jak je to s rozdílností toho přijímání těch dětí, nebo jak se říká, jestli můžeš ty děti milovat stejně, nebo jestli některý můžeš milovat víc, některý míň, nebo jestli každý miluješ jinak, nebo jak je to s tou, neumím si úplně představit, až budu mít vedle svý dcery další dítě, jestli se ta láska bude projevovat stejným způsobem, nebo jestli k jednomu dítěti můžeš třeba v určitým období inklinovat víc, k některému míň, nebo jak to vlastně je, jako? Ty jsi na to vlastně už víceméně odpověděla. Není to o tom, jestli miluju to dítě víc nebo míň, ale miluju ho jinak. Ty jsi to řekla. Že ono tě může i v dané situaci vlastně zrcadlit něco, takže v tu chvíli třeba buď přijímáš, pak si k němu možná najdeš lepší cestu, nebo... Je to o tom, který dítě tě zrovna nejvíc potřebuje. Jo, protože to není o tom, jestli já mám pět prstů na ruce a kterýkoliv si uříznu, bude mě to bolet stejně. Takhle miluju vás tři, všechny tři stejně, ale je pravda, že každá jste úplně jiná, úplně jiná. A je to přesně o tom, že to zase učila moje maminka mě, tvoje babička, mi říkala vždycky, ber lidi takový, jaký jsou. A já jsem to pak vlastně zhodnotila v té výchově vás tří. Brala jsem vás každou takovou, jaká jste. Ty jsi byla vždycky takový introvert, moudrá hlavička, Marketka divoška, extrovertní osobnost, která potřebovala být vždycky středem pozornosti. A Adéla nejmladší, ta je něco mezi. Je teda taky spíš introvert, jako ty, taková přemýšlivá. A já jsem hlavně, jestli můžu, poradila všem maminkám, který mají ještě malý, třeba 3-4 děti, nikdy nehodnoťte jedno dítě před druhým. Jo, to jsem se snažila opravdu nedělat. I když jsem viděla, že třeba jste mezi sebou měli něco, tak já jsem nikdy neřekla třeba před tebou bych nemluvila nikdy špatně o Markétce a před Markétkou o tobě. Jo, anebo Markéto, podívej se, jaká je prostě Lucka. Ne, ty Markéta byla Markéta, ty jsi byla Lucie a Adéla je prostě pro mě Adéla. A všechny tři jste pro mě prostě krásný, nádherný osobnosti a tak k vám přistupuju a tak přistupuju ale ke každému. Mm-hmm. Ke každému člověku. A my jsme ještě včera spolu narazili na to téma vlastně těch prvních lásek, těch našich dětí, kdy já jsem ti říkala, že se těším na to, až si moje dcera přivede domů partnera a hrozně jsem přemýšlela nad tím, co jsi mi vlastně řekla, jestli bys to mohla zopakovat, protože mi to přišlo hrozně hezký se nad tím jako zamyslet, jako matka 14-letý dcery, kdy teď přijde vlastně prožívání jejich prvních lásek, prvních návštěv, jak prožíváš partnerství svých dcer, protože mě je 37, vlastně Markétě je 34, Adéle je 19, tak jak třeba prožíváš partnerský vztahy svých dcer. No, je to, ty jsi včera řekla, že se na to hrozně těšíš, až si přivede domů toho ženicha. Tak já si představím, že bude úžasný. Že? Tak jako určitě bude úžasný, ale je to přesně o tom, jak jsem ti včera říkala. Jako, ano, je to hezký, přijde někdo novej, ale teď najednou tam někde vzadu tě tam říká, bude on hodnej na tu moji milovanou dceru? Bude on jí milovat tak jako já,
bude schopný jí dát tu lásku, co jí dávám já. A to tam prostě je, to tam má každá máma, která miluje. A teď najednou začneš pozorovat každý jeho pohled, každý jeho slovo, který on mi říká. No a hlavně, podle mě, já jsem si jako říkala, tak ty si říkala, no tak jestli na ní budu, já si říkala, no tak to budu jako vyřešit prostě. To nepůjdeš. Jak vlastně jako dokážeš vlastně potlačit v sobě to, že jako je pravdou, že ty si nám do něčeho nikdy nezasahovala, do něčeho si nevstupovala. A já jsem vstupovač, že jo, řešitel, prostě organizátor a manipulátor, takže okamžitě bych to šla jako asi vyřešit a jak je to jako těžký někdy, když víš, že tam je nějaký problém a třeba by si i tomu chlapovi něco jako řekla za tu dceru a jako nemůžu, nezasahuju, pokud by se... A co si třeba řekne, že ti pomůže, abys to nedělala? Ale že jí to má určitě něco naučit. Jo. Jo, že jí to asi naučí něco, co já jsem jí nenaučila. Co já jsem jí třeba, protože my obě víme, že nedějou se věci náhodně, nepotkám nikoho náhodou. Ani já jsem tvýho tátu nepotkala náhodou, prostě ten mě vycvičil hodně jako. A já mu za to moc děkuju. Ale protože každý ten člověk, který do toho života přijde, ti prostě něco jako musí říct a předat, tak já jsem s trpělivostí čekala a vždycky čekám a budu, co se tam z toho vyvine. Jo, pokud by tam opravdu nebylo nějaký třeba násilí, tak jasně, to bych samozřejmě zasáhla. Ale vždycky jsem si říkala, tak on jí to asi říká, protože ona asi něco tam... Mě to někdy trošku od tebe naštvalo, když jsem si stěžovala a říkala jsem, stěžovala jsem si prostě a chtěla jsem slyšet, že mám pravdu a moje mamka mi řekla, ty jsi naštvaná, protože on nedělá to, co ty chceš. A já jsem si říkala, tak to je teda drzá, jako já jsem její dcera prostě. Měla bych se to zastávat. Měla by se mě zastávat a ona mi řekne prostě, že to je moje chyba, protože... A byla to pravda a to je pravdou, že to mě vždycky nejvíc pomohlo, ta pravda vlastně, že v tu chvíli se ti to jako nelíbí. No, protože já vás učím, jako to dělám já, být role ženy. Ty jsi žena a ty tam máš mít tu roli v tom stavu té ženy, která tam má určitě nějaký ty povinnosti, že jo? Tak jako pokud půjdu do vztahu s někým, tak už... A co je podle tebe povinnost ženy teda ve vztahu? Povinnost ženy, nemyslím jakoby povinnost, tak jsem to asi špatně řekla, ale takhle, já to jsem řekla asi špatně, ne že povinnost, ale dělat ty povinnosti s láskou. Mm-hmm. Jako prostě tak jsem žena, tak se ode mě očekává, budu vařit. Budu se starat o tu rodinu, budu se starat o to, aby... Vnášet tam tu harmonii tak, vlastně, že tak, jo? Že my ženy si musíme tak uvědomit, že vlastně takový, jaký my to uděláme, ano, takový to jako v podstatě bude. Už od pravěku, když ty ženy se staraly o oheň, ten muž chodil na lov a ona na něj doma trpělivě čekala, pak mu to maso upekla, dala mu najíst a on, jo, tak takhle by to prostě mělo být. A já vždycky jsem chtěla, aby vy jste se to v tom vztahu naučili, protože já vám to můžu ukázat svým příkladem, ale učit vás to nemůžu. To vás musí naučit ten mužský, který tam s váma je. A pokud vy se třeba chováte povrchně, nebo mu nedáte... A to my se nikdy tak nechováme, že? No. Ale to já nevím, že jo? Protože já tam s váma nejsem. No. Takže jsem nikdy nezasahovala a čekala jsem, co se naučíš. Co se naučíš. A víš sama, že jsi pak vždycky přišla a řekla si, no, mami, hrozně se mi to špatně říká, ale měla si zase no, pravdu. No, tak jasně, no, jo, tak ne, že... jako já nerada přiznám. No, tak to někdo jiný, že jo, asi málo kdo, jo, ale... Jako nemám problém říct někomu, ale s tím přijímáním, ale jo, jako já už myslím taky, že už jsem se jo propracovala, že... Taky bych chtěla říct, že si myslím, že my jsme si vlastně prošli tou naší cestou i tím, že jsme měli ty konflikty různý, že jo, že to nebylo vždycky jenom úžasný. A vlastně, že myslím si, že i ta opravdová láska jako mezi rodičem a dítětem je i ta, že si dokážeme projevovat ten názor, že jsme nikdy nebyli poslušní děti, kterým, když ty si něco prostě řekla, že já jsem se ti třeba vzepřela, že jsme si to pak jako prokomunikovali. Jak si třeba myslíš, že je tohle důležitý ve vztahu ke svým dětem někdy jako třeba dojít k nějakému třeba konfliktu, nebo jestli se tomu dá úplně předcházet, nebo... Konfliktu? No. Mezi rodičima a dětma. Mm-hmm. Těm konfliktům... Především mezi dcerou a matkou třeba. Těm konfliktům musí docházet. Jo, musí, protože... Nemyslím úplně nějaký, že bychom se jako jasně rozcházeli a utíkali děti z domova, ale protože to je, ale to... Neříkejme tomu konflikt,
říkáme tomu výměna názorů. Prostě já potřebuji vědět, když já ti nedám ten prostor, aby ty si se vyjádřila, tak já ti nikdy nepoznám. Já vlastně ani nepoznám, co jsem s tebe vychovala. Když budeš pořád jenom papouškovat ty mě. Já ti musím dát ten prostor, protože já taky chci vědět, co jsem s tebe vychovala. Jestli jsi silná, jestli zvládneš, co zvládneš, jaký máš na to názor. Já nemůžu učit děti, když já vám řeknu, že to je zelený, aby oni s tím souhlasili. Když je to třeba plně červený. Lidi můžou říct, že to je červený, a já se ale zeptám, a proč je to červený? A já chci znát ten tvůj názor, protože ty mě zajímáš. Hmm. Rozumíš, ty mě zajímáš jako člověk. A já to chci vědět. Měli jsme mezi sebou, když víš, jako ta tvoje puberta byla úžasná. Jo. Ale víš co, bylo to úžasný v tom, že já jsem tě poznala jako člověka a řekla jsem si, aha, tak ona má vlastní názor. Já nemůžu s ní až tak manipulovat. Já si to totiž někdy říkám taky, když se mi moje dcera postaví, jako navenek jako se jí snažím jako krotit a vevnitř si říkám, to je dobře. Ta je dobrá. To je dobře. Já si říkám, hele, to je super, ona prostě ne. A ona přesně, ale mami, podívej se na sebe. Když ty tohle děláš taky a já si v duchu říkám, to je skvělý vlastně. Že ona se umí si ty věci poskládat, umí si tam dát to zrcadlení, umí se s tím jako popasovat. Nám už se blíží, já tady sleduju po očku hodiny, ono to hrozně uteklo. Určitě se nevidíme takhle naposledy, určitě pro vás připravíme nějaký další videa, ale já jsem jenom chtěla říct, že z tvý lásky k mateřství, vlastně z toho všeho, z čeho jsi načerpala obrovskou informaci, ať už od andělů, od duchovních průvodců, píšeš krásné pohádky. A já bych vás tímto chtěla pozvat na Facebook mojí mamky, která se tam jmenuje jako Jaroslava Doležalová. A tam si můžete pustit její krásnou pohádku, spíš teda dětem to můžete pustit. Nebo si na to pozvi sama, co bys si k tomu chtěla říct? Já bych vás chtěla pozvat, jak už řekla Lucinka na svůj Facebook, abyste si poslechli pohádku. Ta první pohádka je o dvou bratřích a ztraceném lískovém oříšku. A jak jsem zjistila z komentářů, tak ta pohádka se líbí moc i rodičům. Hodně se mi líbil komentář jednoho tatínka, který napsal parádní pohádka, pustím si ji až večer, protože by mi do toho děti kecaly. Tak to se mi strašně líbí a já bych vám těma pohádkama chtěla v téhle době přinášet radost. A moc mě to baví, moc mě to těší. A pokud vám budu moct tyhle dny svýma pohádkama trošku zpříjemnit, tak budu moc ráda. Sdílejte a komentujte, pokud chcete naši práci podpořit. A dál bych vás chtěla pozvat na svůj internetový kanál na YouTube, který mám jako Lucie Biedermann Doležalová. A ve videích najdete, můžete si to i vygooglit, Lidé a stromy, krásnou povídku od mojí mamky pro dospělí. A kdyby se vám líbila, tak si za 333 Kč můžete pořídit sérii 4 těch povídek, je to zhruba hodinový povídání, nádherný od andělů, vlastně poselství, který mamce přišly, jsou překrásný, mám je taky doma, a tak jí klidně můžete napsat na její e-mail, který najdete pod tím videem Lidé a stromy a můžete si to u ní objednat, ona vám to přes úschovnu pošle. Je to taková možnost teď v té karanténě se, anténě, karma anténě, můžeme to nazývat jakkoliv, jak se trošku zamyslet sami nad sebou. A to se mi líbí, anténa. No, karma anténa. Karma anténa, někdy to je pro mě kreténa, někdy je to karma anténa prostě, ale každopádně my jsme za ní vlastně rádi, protože jsme si uvědomili spoustu věcí. O tom si třeba můžeme popovídat příště. Pro mě je to návrat k sobě. Návrat k sobě. Přemýšlejte o tom, co je to pro vás. Návrat domů a návrat k sobě. Domů, přesně, scházíme se doma. Všichni se scházíme doma. Tak jo, tak děkujeme. Mějte se hezky. Děkujeme, ahoj.